3, 2, 1, break it down! Je tam stejně nejde do té navigace, sakra. Já vám to tam hodím, když to, kolego. Máte to tam. Tady děkuju. Union 1, responding na poslední 10-14. To je docela blázen, ale. No. Jedno no, světlo, jako docela si letěl, no. Svítilo mu to důležitý světlo. A se nebudem tady nikoho šikanovat. Přesně. Hned bych ho švihnul. My už jsme byli ale někde, ne? Jo, jo, tady už jsme byli a pak jsme jeli dolů. Union 1, 10-23, zatím bez vizuálu. Já bych to zkusil, jo, teď jsem to chtěl říct, no, že bych to zkusil, jestli pojede stejný cyklus jako před pár minutama, tak bychom ho mohli možná odchytit. Ale není to to černý vozidlo, co teď tamhle prodriftovalo tu... Je to za ním, tady je Eclipse. Mám zahlásit 1080. Ne, zatím ne, on podle mě nás ještě u nás. On nám tady podle mě už ujel, ale neujel. Tady jede doleva. 6, 10, 8. Tak byste kolego. Tak, dobrý den pane řidiči, LSPD. Tohle je běžná kontrola. Můžu vás poprosit, vypněte motor, vyndejte klíčky ze zapalování, dejte si na palubovku, dejte mi vaši ID kartu a řidičský průkaz. Ok, problém, já jsem to zapomněl v druhém autě. Ale když tak vám můžu nadiktovat svoje jméno, no. Jste to zapomněl v autě. Kolego, můžu vás poprosit, abyste šel za mnou, děkuju. Ptejte se pane, jak se jmenuje, jestli se jmenuje Mike Brown, tak je tak... Dobrý den, pane. Můžu se zeptat teda na vaše jméno? Mike Brown. Jo, tak to nám sedí se SPZ-kou, takže... Budu vám věřit, že je to auto vaše. Jo. Ale rád bych vás poprosil, jestli si můžete vystoupit, aby jsme vás prohledali jenom. Máme tady podezření na držení nelegálních látek. Jinak kolego ve spisu má poznámku, že podezřelej z 10-14, jo? Tak, koukám, že u sebe nic nemáme, nemáte, pardon. Ještě vám prohledá kolega vůz. Tak, všechno je v pořádku, tak se v pohodě můžete posadit po zasnutí majáku, můžete vyrážet a pokračovat v jízdě. Jo, dobře. Děkujeme za spolupráci, mějte se krásně. Jo, hele, příkazy, ale počkejte, ne, ještě nic, jakoby. Nemáme důvod zatím. No za tu rychlost bych je klidně vzal. Tak jsme je nezměřili, ne? Nebo? No jako nezměřili, ale podle mě by to. Jasně, ale vždycky musíte brát potaz to, aby vy musíte vždycky čekat na to, až něco udělá. No, v případě, že by jako nesouhlasil, že jo, tak samozřejmě, ale tak většinou si ti lidi přiznají, že jo, v takovýhle moment. Ale právě oni kolikrát zapírají a kdybyste neměl důkaz jako na radaru, rychlost nebo cokoliv, tak z toho můžete mít opravdu průser, že jste jako zastavil okay. Někoho bez jakýhokoliv důvod. A myslím si, že můžeme jet. To berte, je to tak. A Union 1... 10-11, jedná tak. Se o BMW motorku. Vypněte sireny, nevystupujte z vozidla, vemte si megafon a zahlašte, ať slize z motorky. Tak to zakřičte vy teda, kolego. Poprosím vás, madam, abyste slezla z motorky a šla na chodník. Prosím vás, postavte se na chodník, zvedněte ruce. Dobrý den, LSPD, víte, čeho jste se dopustila, slečno? Není, co chcete? LSPD, víte, čeho jste se dopustila? To jsem si všiml, jestli jste LSPD, jo. Nevím. Dobrá, jela jste na červenou, nemáte ani SPZ. SPZku mám, je tam sklopena. Jo, dobrá. To vám klidně nadiktu. V pořádku, poprosím vás tedy o vaší ID kartu a řidičský průkaz. To je milý, to ty zrovna nemám. Nemáte, dobrá, tak to uděláme jednoduše. Já si tady vytáhnu čtečku na otisky, vydržte mi moment. Tak, poprosím vás, abyste jakoby si sundal rukavice. Nesundám si rukavice. Dobře, sundejte si rukavice. Nesundám si rukavice. Doklady dobře, mám naposled, si sundejte si rukavice. Tohle vystoupá hloupej, po třetí vám říkám, že ty doklady mám vyfocený. Dobrá, v tuhle chvíli budete omezena na osobní svobodě. Tak vystoupá hloupoň. Tak jo. Tak, k tomu, že jste jela na červenou, tam máte jiné uposlechnutí výzvy. Tak, budete dál spolupracovat, nebo ne? Já spolupracuju však, jestli jste zatím si nespolupracujete, jako... Já jsem vám řekl, ať si sundáte rukavice, to jste neudělala, je to rukavice tak? Rukavice jsou sundaný, vy jste asi úplně slepej. Bo hloupej, možná oboje. Třikrát jsem to řekl, sundala jste si je až já po tom, co jsem vás řekla, chtěl spoutat. Já jsem vám že ty doklady mám vyfocený. Nepotřebuju fotku, já si vás potřebuju ověřit. Fotku dokladů?
Vy jste úplně ano, fotka hloupej. Dokladu je mi úplně k ničemu, potřebuji mít ověřený, že jste to opravdu vy, můžete mít vyfocený jo, jakýkoliv jiný doklady. Máte na hlavě helmu, tudíž nepoznám, no, jestli jste to vy nebo ne. Tak můžete poprosit, ať si tu helmu sundám. Já jsem vás poprosil o rukavice, abyste mi dala otisk prstů. No, ty rukavice jsou sundarný, odpoutejte mě. Jste úplně hloupej. Tak kolego, chceme převážet do CPZky, nebo? Ježíš, tak si mě převezte, no vle, si pomůžete. No. Tak já nevím, je to na vás, no já bych si slečnu tady vzal, no, sebou. Jo. No tak jdem. Vám to dobrá. Si mě, no jo, vole. Dementi. Tak, teď vám pomůžu do auta. Chci znišaj na mě. Tak, v tuhle chvíli, znáte svoje práva? Neznám, no. Znám, jako by, ale že jste povinný mě jezdí, když tak si tak. No, nejsem, ale to vůbec nevadí. Já vás v tuhle chvíli nevezu k výslechu, takže nejsem povinný vám sdělovat práva, ale klidně vám je řeknu. No tak povědejte. Dobrá, máte Slucham. Právo nevypovídat, všechno co řeknete může a bude u soudu použito proti vám. Máte právo na advokáta, pokud si ho nemůžete dovolit, bude vám přidělen. Máte právo na jeden hovor, rozuměla jste svým právům? Jak dlouhý bude hovor? To si určíme potom. Rozuměla jste svým právům? Tu motorku jste mi odtáhli, nebo jste ji tam jako nechali odemčenou? Máte ji zabavenou. Zabavenou? Jo, tak to by mě zajímalo za co? Nemáte tam SPZ-ku. Mám tam SPZ-ku. Nechcete to vzít zezadu, kolego? Sklopená. A jak ano, je sklopená pod tím. A jak má být? Takhle to mají ty BMW motorky. Milion 1, 10, 15. Adam 8. Víte o tom, že SPZ-ka má být viditelná? Takhle si... Ty, já jsem se ještě koukal. Ty motorky SPZ-ka se takhle vyrá... Ano, je tam. Kdybyste tam zůstal, tak já vám tu SPZ-ku klidně na diktu. Vaše jméno, madam. Ty vole, tak slyší mě někdo nebo ne? Já vás slyším, pane. Prdela, už to mám dost. Vaše jméno. Ty vole, jste hluchá? Vaše jméno. Jo. Já jsem říkal, že ty doklady mám vyfocený. Tamhle karety. Ale to mi úplně řekl, k ničemu. Držte ubu, ty ID karty máte fotku. Madam, chovejte se slušně. Jedna. Vaše jméno. Co tady vyvádíte? Potřeba bychom nám prohledat. Já viděla. Aha. Madam má u sebe potápičskou výstroj, pernamentku a... Výborně, všechno jste jí prostě mám vzala, kolegyně? Ne. Všechno jí vemte si to k sobě, pak počáte nám. Pokud tak mi nedělá problém vám to dát na zem, no, tak... Tak jo, výborně. A paní Perez. Ano, už tady zvládneme, děkujeme. V tuhle chvíli se postavte zádama celé, já vás odpoutám. Tak ty brýle, aby jsme viděli, jak máte krásné oči. No, brýle nejsou povinností. Madam, prosím vás, sundejte si ty brýle. Super, to by nesměl být černý, ale... Sundejte si ty brýle. Madam, no tak, vy chcete vyhrát jakoby tenhle den soutěží trnic nebo co? Sundejte si do prdele ty brýle. Opravdu mě dochází nervy. Opravdu jste krůček od toho, abych vás tady nechal nějakou dobu na to, abyste si uvědomila, jak se vůbec chováte do háje. Výborně, konečně se někam dostáváme. Konečně jste spokojený. Ano, tak výborně, bylo to opravdu nutný, tak v tuhle chvíli... Jste tady kvůli tomu, že jste jela v protisměru, jo, následně jste prodala na červenou, kvůli tomu skončíte v CPZC. Nevím, proč nemůžete normálně spolupracovat a bylo by to všechno v pohodě. Nikdo tady hloupej nikoho neurážejte, nikdo hloupej není. Podívejte se, v tuhle chvíli vám bude vypsána... Moment. A vy jako urážit to můžete? Jste řekl, že jsem mi trnice, nebo co jste to vůbec říkal? Já jsem řekl soutěži trnic, jestli chcete vyhrát. Jsem neřekl, že jste. To pozor. Řekl jsem, že chcete vyhrát soutěži trnic, ano. Jestli máte nějaké psychické onemocnění, nebo nějaký problémy, jsou tady EMSka, který vám pomůžou. Tak, v tuhle chvíli, dejte mi chvilku, a já to tady napíšu. Tak, v tuhle chvíli budete mít teda nerespektování světelné signalizace. Budete mít taky jízdu proti směru. Neuposlechnutí výzvy. Karet, mlč to. Madam, nikoho tady neokřikujte. Já jsem jí chtěl říct, že nevím, kdo stojí na správný straně mříží, jakoby. V tuhle chvíli... Já jí mám f***le, já akorát nemůžu být zprostej výco, takže já jí mám úplně na háku. S tím, že půjdete na 9 měsíců na veřejnoprospěšný práce. Souhlasíte? Nebo vám mám přidat? Veřejnoprospěšným pracama, ano. Dobře, tak v tuhle chvíli bude teda pokuta 20 000 dolarů a 11 veřejnoprospěšných prací. Cože, madam? Co? Nic? Co jste říkala? Jo, to prostě jo. Na,
za 15 tisíc a 9 měsíců. Hrozně jede, no, jakoby. Ale jestli, tak jako pokud jestli, to má na té postavě, tak jestli to chápu, opravdu ale... chcete tady opravdu si z nás dělat prdel, klidně můžeme přidat, to není problém, to je to nejmenší, co pro vás můžu udělat. V tuhle chvíli vám napíšu pokutu. Když vám to dělá dobře. No mě to nedělá dobře, ale vy bohužel jako s náma vůbec nespolupracujete, já nevím jako co jsme vám udělali. Tak, faktura vám byla odeslána elektronicky, s tím, že půjdete teda na 9 měsíců. Je to z toho důvodu, že už já tady jsem to... Já že chci 20 tisíc, vy jste mi dal na výběr, já jsem se vybrala. Ty vole, my nejsme pojišťovna, abyste si tady vybírala, kdy, co budete platit, co nebudete... Moment, já jsem vám nic nenavrhoval, já jsem vám řekl jasně, že to má být... Těch 20 tisíc jsem vám řekl poté, že vám bude ještě ten trest VPPčka ještě zvýšený. Takže v tuhle chvíli budete mít prostě 9 měsíců. Možná vás tam naučí chovat se. Jo. Tak to byste potřebovali i vy, no, aby vás to taky naučili. Madam, to madam, já si myslím, že jsem slušný člověk, ale o tom se tady vůbec nebudeme bavit. Čili v tuhle chvíli vás poprosím, abyste se stoupla čelem ke zdi, budou vám nasazeny služební pouta a pojedeme na pláž, kde vás následně předáme kolegům. Jak říkám, nezapomeňte se potom v autě pohonit. Jo, můžu když tak potom vaše a kadetovo číslo od znaku? Kadet číslo od znaku nemá. A no má nějaký, ale asi provizorní číslo. No nemá, vzhledem k tomu, že za ně zodpovídám já, tak moje číslo od znaku je 2046, madam. Jakoby mají provizorní číslo, aby se na ně mohla podat žádost dát, to je jedno. Jo, určitě si žádost dát, kam budete chtít. Stížnost jsem říkal. Řekla jste žádost, no. Ne, řekla jsem stížnost. Tak stížnost, je mi to úplně jedno, podejte si stížnost samozřejmě. Myslím si, že jsme postupovali daleko líp, než každopádně doufám, že uvidějí záznamy z bodycamu, jak jste se k nám chovala. Je, myslím si, že nám ještě dají za to, nevím. Za co vám dají, no? Povedejte, za co vám dají. Madam, prosím vás, vůbec no moment, nešpekulujte. Momentálně jste něco řekl, ale nedokážete si to obhájit. No, za co vám dají? Za co vám dají? Já chci být zprostý, opravdu jste mě dneska vytočila. Jsem opravdu vytočený a nechci něco udělat, co by nebylo profesionální, no, čili potom ještě potočte. Zdržím zkrátka. Jeďte rovně, kolego, a mělo by to být tady doprava. Můžete tady projet, jo, pane? Jo, to projedte. A tady doleva. A v té budově, co vidíte po levé straně, že to bude ono, si myslím. Ale nejsem. Jo, je to ono, tamhle k tomu pánovi. Vraťte se zpátky. Vydělejte, prosím vás, pojďte sem. Pamatujte si, že až popasujete takový to, odkud to je. Takže budu... Co budu fasovat? Budete fasovat, ano, přesně tak. Dobře, madam. To je hrozná vole. Ale jako pokud to takhle RP jako tu postavu, tak OK, ale jakoby nevím, no. Jako já si nemyslím, že ona to jenom RP, přijde mi, že si myslí, že sežrala všechnu moudrost a tak dále, ale chápete mě, jo? Jo, jako nevím, nemyslím si, že je to RP postavou, ale přijde mi, že ta slečna... Naschle. Tak, pokračujeme. Union 1, 1098. Pane kolego, divím se, že jste zůstal tak v klidu, já jsem se teda taky musel držet, abych řekl pravdu. Jo, to už... chtělo pevný nervy, jo. Já už tady málem řekl něco, co bych nechtěl říct, takže jsem pak jako zmlknul a radši jsem nepokračoval s tím, co jsem chtěl sdělit tomu, když jsem mluvil o tom, že nás ještě něco a nedořekl jsem to, protože to bych byl fakt sprostej. Jo, to mě bylo úplně jasný, já jsem byl stejného názoru. Už opravdu docházely nervy postupně. Jakoby za prvý slečna se vůbec nevyjadřovala slušně, OK, to beru, ale neuposlechnutí výzvy, rozumíte. Tak jakoby já si myslím, že jsem postupoval správně. Určitě, souhlasím.